Jeli jsme se podívat do Varů během filmového festivalu. Šarči chtěla vidět Vary. Chateau Suda je opět postaven. Já jsem tam nikdy nebyl a jenom jsem si vždycky pokládal otázku, proč tolik lidí jezdí na filmový festival do Varů, když třeba jenom zlomek z nich jde opravdu vidět filmy. Odpověď nevím, prý kvůli atmosféře a podle mě tam jezdí jakoby na pouť. Jenomže s poutí to má jeden velký rozdíl. Jo? Na pouti máte, dá se říct, za lidovku, bušty, párky, stánky s jídlem, všechno nazdar ahoj, seženete. Začalo to tím, když přijedeme do kempu ze stanem, do kempu Vary, v RRI, dvě noci, jsme stán, dva dospělí, tři děti, to malý se nepočítá, fajn, a auto. Cvak, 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 2460 korun na dvě noci. What? I tý recepční bylo blbý mi to naúčtovat a říkala, to víte, to je ten festival. Takže tady je naražená cena jako na ten festival. OK. Jdeme tady do kempové restaurace. Když se jdeme v Praze najíst, naše rodina, nechávám 1300 třeba. Najíme se v Praze, tady 1700 a to samozřejmě ještě jedno jídlo bylo polívka, protože jsme i tak po sobě dojídali věci. No a pak to jelo dál a dál, vlastně jenom solíte prachy a vlastně jeden festivalový den, dvě noci nás vyšly na 8,5 tisíce korun. Je to normální cena jako za kempování někde tady u nějakého města. A to jsme samozřejmě festival jenom prošli. Takže můj názor. Chceš říct něco na obhajobu? Na obhajobu druhýho táboru. Jsou spokojená, jsi se prošla. Jo? A něco, s čím nezouhlasíš, co jsem říkal? Hrnek z Varů. Výborně. Jo, ten se nepočítal do toho budžetu, že 8700. Prohlídku festivalu absolvujeme vlastně celodenní procházkou z kempu přes Vary do kempu zpátky. Bude to nějakých 10 plus kilometrů a cestou si dáme jako první zastávku gétovou vyhlídku. No tak zatím se ten filmový festival docela dá, já jsem tam ještě nikdy nebyl.
a myslím si, že to je jako únosný ještě. Chtěli jsme se stavit na jídlo a tady je průměr hlavního jídla 500 průměr. Já nevím, je to přijde moc. Jo, je to hrozně moc. Dejte vidět taky váš názor. Každopádně my jsme to, si to užili fantasticky, procházka byla úžasná, děti jsme úplně zničili, ušli jsme asi, nevím, 12 kilometrů s převýšením, 15 kilometrů, ušli jsme 15 kilometrů s obrovským převýšením, protože jsme padali tady z kopce 650 metrů dolů do města, zase se to drápali nahoru, bolí mi nohy víc jak po 800 kilometrech na kole. Bylo to úplně skvělý, bazén termální je fantastický a vyplatí se prostě jako za tu cenu, která je vlastně úplně normální v porovnání s ostatníma jakoby termálníma koupáníma. To bylo to nejlepší na všem. A Karlovy Vary jsou krásné město.